Hezký den, milí přátelé, já vás vítám u dalšího z rozhovorů tady na kanále Žijeme minimalismem. Mám čest tady dneska přivítat Šárku Bočkovou a budeme si povídat o zahradničení a zalévání konkrétně. Šárka je zahradnice, permakulturní designérka z Jeseníků z Krnova, která se svým partnerem obchodním s panem Karlem Duvkem tvoří takové duo a pan Karel je keramik a Šárka ta je ta obchodní část jejich podnikání a vyrábějí zahradní keramické nádoby, takzvané Ola. A o tom si dneska budeme povídat a já už předám slovo Šárce a hned se zeptám, Šárko, co teda vůbec jsou ty Ola nádoby, pokud to někdo slyší prvně? K čemu slouží? Děkuji, já taky všechny zdravím. Zdravím i tebe, Marcelo. A co to teda ta nádoba Ola je? Nádoba Ola je skutečně takováhle keramická. Na první pohled to vypadá jako váza. Ale je to hliněná nádoba, která slouží k zavlažování. Je to velmi stará technologie, její počátky hledejme někde 200 let před naším letopočtem v dynastii Chan. A to jsou prostě první zmínky o této zavlažovací technologii. A z Číny se tato technologie během staletí rozšířila do celého světa a skutečně dodnes v zemích, kde je nedostatek vody a kde se musí prostě velmi rozumně a účelně využívat jako každý litr vody k tomu, aby se získal co největší výnos pěstované plodiny, tak tam se tady tato zavlažovací technologie používá. Evropa o tady této metodě slyší až v posledních desetiletích. Je to velmi pravděpodobně z důvodu, že nikdy jsme nezažívali období dlouhodobého sucha, nikdy jsme se nepotýkali s nedostatkem vody. A takže až jako v těch posledních letech se to povědomí začíná šířit a přichází to právě z okruhu permakulturistů. Takže k čemu teda slouží k zalévání, by se dalo říct? No, on je totiž rozdíl mezi zaléváním a zavlažováním. To zalévání je to, co my běžně známe, že jo, ten běžný kapáček. Zahrádkář, zahradník, je to o tom, že vezmu tu konev a zalívám, vezmu tu hadici a zalívám, jo. Ale takže vlastně jako zalévání je také zavlažování. Ale skrze nádobu Ola se neděje zalévání, to povrchové, ale právě to zavlažování. Jo? A ta technologie teda je o tom, že tu nádobu my celým svým objemem zabudujeme do záhonu, takže skutečně trčí na povrch jenom to hrdlo. Kolem v té kruhové výsadbě vysadíme pěstované rostliny, to znamená rajčata, papriky, cukíny, může to být i smíšená výsadba, takže můžou tam být hlávky zelí, mezi kterými je pórek. A tyhle ty rostliny cítí zdroj vody. A proč ten zdroj vody cítí, to je docela důležité říct, protože ta nádoba je vypálená tak, že ona pouští vodu. Funguje tam vlastně fyzikální zákon kapilárního vzlínání. Takže jestliže je ta nádoba plná vody, tak díky kapilárnímu vzlínání ta voda se dostává do okolní zeminy. Rostliny vysazené kolem cítí ten zdroj vody a vyvinou ten svůj kořenový systém tak, že tu nádobu celou obrostou svými kořínky a potom už tahají vodu přímo ze stěn té nádoby. Takže vlastně ta genialita spočívá v tom, že se jedná na jednu stranu o velmi jednoduchou technologii, ale velmi účinnou. Je to vlastně jednoduchá technologie kontrolovaného zavlažování rostlin, kdy si ta rostlina bere tu vodu, kdy potřebuje a v množství, v jakém ji potřebuje. No, geniální. Takže hlavní přínos je, že se uspoří
ta voda a ještě navíc vlastně si ji ta rostlina bere postupně. Ano. Ten přínos je úspora vody, to je doopravdy v desítkách procent, ale současně s tím je i větší výnos pěstované plodiny. Současně s tím je eliminace výskytu plevele, protože pokud já nerealizuju tu povrchovou zálivku, tak protože plevel většinou vzchází z nějakých semen nebo nějakých jako kořínku, tak vlastně a není dotovaný tou povrchovou zálivkou, nemá tu vodu, tak má jako ty podmínky pro ten růst mnohem těžší. A samozřejmě tím, že my nerealizujeme tu povrchovou zálivku, tak taky minimalizujeme výskyt plísňových onemocnění, výskyt slimáků, plzáka španělského, což je teďka jako velké téma, že jo. A pak je tam ještě jedna veliká deviza pro českého zahradníka, pro českého hobby pěstitele, a to je velká úspora času. Protože já nemusím k tomu záhonu docházet v tak jako často, v takové frekvenci, jako když dělám tu povrchovou zálivku. Děkuju. Jste to už trochu zmínila a k čemu nebo k jakým rostlinám se hodí tedy nejvíce takovouhle nádobu dát a k jakým se to třeba vůbec nehodí? Rozumím. Určitě, jako co je teda první jako důležité zmínit, že trošku to bourá naši představu o pěstování v řádcích, jo? Protože když mám tu nádobu a chci-li využít ten její plný potenciál, tak kolem ní musím realizovat tu kruhovou výsadbu. Potom je to vhodné pro všechny rostliny, které mají rozvinutý kořenový systém a které sadím spíš jako sazenice. Jo, to znamená všechno ta sezónní, no ta sezónní, prostě ta naše zelenina, kterou si doma předpěstováváme nebo kterou kupujeme jako hotové sazenice. Takže pokud já tam vysazuju semínko, tak musím myslet na to, že samozřejmě v tu chvíli já potřebuju to místo, kde jsem udělala ten výsev těch semínek, jako povrchově zalévat, než ta rostlina, že jo, vůbec vzejde, než si vyvine kořenový systém a tak dále. Je to ideální, jak jsem už zmínila, tu smíšenou výsadbu a v té smíšené výsadbě třeba právě já můžu dělat, že tam mám jako ty sazenice, ale do toho jako vyseju, nebo se mi tam jako samovýsevem dostane třeba nějaká lichořeřišnice nebo měsíček lékařský, jo, aksamitník, takže jako to určitě, když jako vidím, že mi tam schází tady tyhle ty rostliny, tak těm tu vodu z té konve dopřeju, jo, než se třeba i oni nějakým způsobem zapojí. Takže laicky řečeno třeba pro rajče, cuketu je to Ano, přesně perfektní, tak, ale pro jo. třeba pro řetkvičky nebo takový to vyloženě, co Ne, to, no, tak to to je řádkování, zbytečný. jako to ne, to ne, no. Jak dlouho, Ještě bych, no. promiňte, ještě bych jako řekla, že vlastně to budu hlavně věnovat té zelenině, ne takové té rychlé, což jsou třeba jako ty řetkvičky, ale vlastně té, kterou pěstuju celou tu sezónu od jara až jako do toho Jasně. vrcholného léta podzimu. Jak dlouho ta nádoba vydrží? A můžu ji nechat přes noc? Teda přes noc, přes zimu. Přes zimu. Ještě ano, jo, ještě mě to trošičku nabrnklo otázku, jak dlouho vydrží ta voda v té nádobě. Je to hodně, takže vlastně jak často musím já tu vodu doplňovat do té nádoby, to se hodně odvíjí od vegetačního období a samozřejmě od dešťových srážek. Ale pokud já budu brát nějaký takový prostředí, jako je skleník, kde teda nezaprší, tak ta nádoba
vydrží nebo ta voda v té nádobě na jaře, kdy ty rostliny teprve jako rostou, tak tam vydrží skutečně jako delší dobu, to je třeba jako týden, 10 dní, kdežto když je to už to vrcholné léto, kdy ta rostlina je veliká, buduje ty plody, pro ty plody prostě potřebuje tu vodu, tak tam a je skutečně jako velký horko, tak tam dokážou ty rostliny tu nádobu vypráznit jako během třeba 2-3 dnů. No a co se týká toho, jestli na zimu vytahovat, tak to doporučení naše jako je, ano, vytahujte, nicméně já můžu tu olu použít i při výsadbě trvalek. Takže v takovém, jako jsou třeba nějaké byliny, jo, tak v takovém případě tu olu skutečně v té zemi nechávám. Když je to ale ten zeleninový záhon, dobře, může být i třeba zelenina, kterou tam chci nechávat i do zimy, třeba kadeřávek, takže takový záhon neruším, nádobu tam nechám, ale když je to skutečně záhon, který na podzim jako sklidím, tak tam tu nádobu jako vytahuju. Pokud tam ale tu nádobu přes zimu nechávám, tak je důležité dohlédnout na to, aby se na podzim vyprázdnila. Prostě jakmile do ní koukám na konci září a je už prázdná, tak ji nedoplňuju. Já většinou to hrdlo přikryju nějakým kouskem igelitu, zagumičkuju, abych minimalizovala to, že tam napadá nějaký nepořádek, anebo že tam spadne nějaký živočich, protože ten by se pak těžko dostával ven. A takže tam může třeba pěkně zazimovat žába, ale jako pak ji teda musím pomoci. A skutečně a ten záhon, kde tu nádobu nechávám, tak zamulčuju nějakým suchým listím, suchou trávou a tak. A já už to vlastně i tady u nás v Jeseníkách několikátou, 2 zimy, už jsem měla tu nádobu i přes zimu v záhoně a měla jsem ji takhle ošetřenou a vydržela. Protože to riziko, kde by ta nádoba praskla, tak protože přestože je teda ta nádoba prázdná, že v ní nic není, tak ale ta keramika je vlhká. A to riziko, kde by ta nádoba praskla při těch mrazech, je prostě ten povrch, že by se utrhlo to hrdlo od těla té nádoby. Máte vypočítanou finanční návratnost těch olanádob v podobě té úspory vody? No, protože, to... Jak si no. vyčíslíme to, že nás to stojí méně času chodit na tu zahrádku, ale jenom třeba v podobě toho, kolik ušetříme na vodě, pokud musíme vyloženě tu vodu brát z řadu. A tak jasně, tak tohleto vypočítáno nemáme. Je to spíše jako na takovém nějakém tom pocitu, že si to vlastně jako každý jako sám zažije. Já někdy na jaře už jsem zvyklá na otázky typu, že třeba člověk mi napíše, že ta voda z té nádoby pomalu ubývá nebo neubývá. Jo? A já se vždycky ptám na to, v jaké kondici jsou ty rostliny, které jsou vysázeny kolem. Jo? Protože my jsme totiž zvyklí na to, jak velké množství vody jsme zvyklí vylévat těma konvema na ty záhony. A máme pocit, že to je to množství vody, které ta rostlina bezprostředně nutně potřebuje k tomu svému růstu. A tam je to právě jako krásně vidět, jak při tom povrchovém zalévání, proč té vody my tam dáváme tolik. Je to z toho důvodu, že velké množství vody, fakt skutečně nějakých 70-80%, se ztrácí odparem anebo prostě odteče jinam. A my najednou jako použijeme tu nádobu a teďka jsme zvyklí jako chodit s těma konvema, že jo, jako 4 konve na záhon, není problém. A najednou jako zjistíme, že tady jako doplním půl konve
A teď se to jako ve mně v tom zahrádkáři bije, jo, jakože tyjo, já jsem přece jako zvyklý tam lít, jo, to množství té vody, jo, uh-huh. takže takhle. Jinak, co bych ještě k té životnosti nebo k té návratnosti řekla, že je to vlastně, na oleje taky pěkné to, že vlastně vám vydrží tak dlouho, dokud vy ji nerozbijete. Jo? To znamená, že ona prostě bude fungovat skutečně jako roky a roky a roky. Jo? Není tam prostě důvod, proč by fungovat neměla jako při té správné péči. A jediné riziko, které tam teda je, že ji rozbijeme. A pak se mi líbí i její variabilita, protože když to srovnám třeba s alternativní zavlažovací metodou kapkové závlahy, uh-huh. tak tam já už jsem závislá i třeba na tom, že v tom místě musí být elektřina, jo? Musí tam být nějaký čerpadlo, jo? Je tam už jako složitější ta instalace. Je to i jako finančně náročnější. Když to já pořídím nádobu a jestli ji jeden rok mám v nějaké jako velké nádobě, v které pěstuju rajčata, nebo ve vyvýšeném záhoně a další rok ji použiju v klasickém záhoně, je tam prostě ta veliká variabilita. Jasně. Chtěla bych se zeptat i, jestli byste dokázala porovnat, když si udělám takovou tu domácí petlahev, kterou proděravím, mm-hmm. protože to jsou taky takový návody, jakože jí zakopu třeba k cuketě, aby právě jsem líp takhle tu vodu dávala k těm kořenům. Jak to funguje v porovnání takováhle proděravělá petlahev s tou olou? Rozumím. Tak je to samozřejmě jako taky jedna z alternativ, když teda jako připustím tu možnost, že jako chci nějak, že tam je třeba i jako nějaká recyklace nebo upcyklace jako té plastové lahve. Tady jenom řeknu, že PET materiál je zdravotně nezávadný, jen pokud se používá jednorázově. Při opakovaném používání se skutečně jako uvolňují do té vody ftaláty. A co se týká toho principu zavlažování, tak vlastně je to jenom o tom pasivním vytékání té vody do okolní zeminy. Takže pokud já správně zvolím tu velikost dírky, kterou do té lahve udělám, protože to je taky důležité, protože když je moc malá, tak se to vlastně ucpe, když je moc velká, tak to rychle vyteče. Jo? Takže když najdu jako tu správnou dírku, tak je to vlastně jenom o tom, že já jako zpomalím průtok té vody do té okolní zeminy. Není tam ta aktivní fáze toho, že ta rostlina si tahá těma kořínkama tu vodu z té nádoby sama. Aha, rozumím. Vy už jste trochu zmínila, ola nádoby přišly z Číny. Máte mm-hmm. přehled, v jakých zemích se dneska teda hodně používají, kde můžeme třeba, když pojedeme na dovolenou, vidět nějakou tradici nebo opravdu v reálně vidět takové ola nádoby, které používají už dlouho? Tak zcela určitě ta tradice přetrvala v Asii, je používaná v Africe, Střední a Jižní Americe. Možná i trošičku vypovídá o tom, kde všude je používaná ten její název ola. On pochází ze španělštiny a znamená hrnec. A vlastně takže jako správná výslovnost toho slova je oja. A my jsme si ale v tom světě permakultury se tady tenhle ten název ujal právě jako termín pro označování tady této technologie, této nádoby. Takže my jsme si to potom vzali i jako název, přijali jsme to prostě do češtiny, ale říkám, vyslovujeme to česky ola. Takže vlastně všude tady jako v tom španělsky mluvícím světě se tato nádoba používá. A používá se tam samozřejmě ne jako v nějakých
hobby provozech, jo, ale skutečně na polích, kde je potřeba jako vypěstovat tu plodinu. Je to i o tom, že třeba je to místně dostupná technologie. Jsou tam ti hrnčíři, kteří tu nádobu vytočí, vypálí. Jo. Existují i studie, třeba jedna konkrétně, která byla dělána na univerzitě v Pretorii, kdy se srovnává na 7 druzích zeleniny spotřeba vody při klasickém zavlažování tou povrchovou zálivkou a při zavlažování pomocí ola. Jo? A ty výsledky jsou fakt jako neuvěřitelné ve prospěch té nádoby ola. A ještě, jo, a dokonce jsem našla jednu studii, v které je zmínka o tom, že je to někde v místě, kde mají nedostatek sladké vody, ale mají tam moře, mají tam slanou vodu. A oni skutečně k tomu zavlažování lejou do té nádoby slanou vodu a ta keramika je vlastně schopná odfiltrovat tu sůl. Prostě ty rostliny si vytáhnou jenom tu vodu, ne tu sůl. Způsobuje to ale to, že se ta nádoba tou solí zanáší, ale právě, že je to místo, kde v té komunitě je ten hrnčíř, takže oni prostě vždycky jednou za čas udělají znovu výpal té nádoby a s tím se ta sůl z té nádoby, z té keramiky jako znovu odstraní. Jo? Ale to je spíš jenom jako taková zajímavost. Samozřejmě tuhletu věc já ani nebudu zkoumat, jo, ale prostě je to jako wow, že to je jako hodně zajímavé. To je zajímavé. Děkuju. Tak jo, já myslím, že jsme se dozvěděli spoustu zajímavého. Věřím, že diváci jsou možná navnaděni a bude Ola dobrý dárek třeba pro někoho z rodiny nebo z blízkých, pro nějakého nadšeného zahradníka, aby mu ušetřili trochu času se zaléváním, anebo právě třeba v létě, když je někdo pryč pár dnů, tak aby se nemusel tolik strachovat o ty své pracně pěstované sazeničky, jestli mu vydrží nebo ne. Přesně tak. Tak jo. Děkuju, Šárko, za váš čas. Ať se vám daří, vám i Karlovi s Ola nádobami. Jestli chcete ještě na závěr něco popřát všem zahradníkům, co nás teď poslouchají. Určitě bych chtěla pozvat všechny, které to zaujalo, ať už na naše webové stránky zahradniola.cz a nebo i na facebookový profil, kde nás taky najdete pod tímto názvem Zahradní Ola, protože je tam spousta fotek, obrázků, zkušeností, protože my vlastně nejsme výrobci jenom tady téhleté klasické nádoby, ale máme i jako takové trošičku jako poloautomatizované systémy, kdy je to propojené vlastně jako takhle hadičkou s nějakým externím zdrojem. A tady mě spadne s nějakým jako externím zdrojem vody. Jo? Takže určitě těch cest, jak s tím pracujeme, je více. Takže tohle všechno můžou najít tady na těchto dvou místech. Dobře, děkuji. Já dám pod video odkazy, aby to bylo snadno dohledatelný. Dobře, děkuju a krásný den všem.